Každý správný panelák má kolem stovky bytů a v tom každém bytě aspoň jeden pokoj hitů. Pokoj plnej plakátů, plánů, snů a touhy, pohnout s ničím nebo aspoň dělat kroky dlouhý. V obejváku rodiče si uši zaspávaní, křičí slunko, zblázníme se a hned je to v háji. Pokojíku dvakrát jeden, kde je dlouhá chvíle, lezou na nás myšlenky a hrajou v plný síle. Zdá se, že je ten správný čas chytnout vítr, co žene nás. Zkuste nás jednou vážně brát, my už máme svůj jízdní řád. Zkuste nás aspoň chvíli. Rozmazlovat strachy umíráte, křičíte a radíte nám, pořád povídáte, aby jsme se oblíkali tak, jak vy to chcete. My jdem přece po tý samý cestě, co vy jdete. Když to jde, tak z manérů nás klidně vysekáte. Proč nás pořád za dětičky z malejch jeslí máte? Sami víte, jak je krásný žít si podle svýho. Jste nám a vymyslíme něco senzačního. Zdá se, že je ten správný čas chytnout.